Lidi, dívejte, to je krásné probuzení. No děte. Takže my jsme se teďka vypravili do IKEA pro rámy, protože došly domů plakáty první ze zkušebního tisku vlastně a vypadají fakt strašně krásně, akorát jsou na polomatném papíře a já bych spíš chtěla pololesklý, takže tady tyhle ty, co přišly, tak ty si nechám jakože, ukáž to nějaký dopisek. Já bych chtěla nějaký, co jsem chtěla říct, já vůbec nevím, jo, že tyhle ty si vlastně nechám jakoby k sobě do pokoje a teď jdeme koupit rámy. Čauky lidi, takže právě jedeme do IKEA. Máme na celou tady tuhle tu misi, a.k.a. dojet do IKEA, vzít rámy, odjet z IKEA a jet na psychiatrii jenom hodinu a takových 20 minut. Takže uvidíme, jak to stihneme, každopádně provoz zatím vypadá docela fajn, takže by to snad mělo být v pořádku. Potom vlastně musím jít na psychiatrii na kontrolu hezky, protože dneska dostanu nové prášky na ADHD. Takže dneska dostanu vlastně nové prášky na ADHD, takže that's gonna be so fun, because I'm gonna be so organized and so fun and fresh. Takže jedem! Jupi! On mě prostě dneska celý den sere, no. Jak celý den? Třeba jenom poslední dvě minuty. No. Lidi, dívejte se, já jsem našla košík. A tady nikdo není. Takže tu čepicu dám sem. Takže už jsme tady mezi rámama. No počkej, teďka dobrá otázka, jestli to jsou no ty to to, jo, Knopank, ano, Knopank jsem vždycky kupovávala. Tak jo, Knopank, jde no. 30x40, ty nepotřebujeme teď. Potřebujeme 50x70 a 61x91. Kolik to bude stát peněz do prdele? Teď jenom toto a bude stát... 499? To je co kolik, no? Takže, bereme Knopanky. A to jsou kolik? 50x70... Hej, já si normálně začínám a to myslím, že ty jsi slepý. Já jsem to hledal tady. A naštěstí hnedka vedle jsou světla, protože já jsem si koupila takovou hezkou lampičku, ale nemám do ní žárovku. A potřebuju koupit ještě jednu takovou tu kulatou lampu, co mám v obýváku. Já jsem si koupila takovouhle lampičku metalickou, ale nemám k ní žárovku, takže teďka ji musím koupit. Tohle je jakože teplá a to je jakože studená. A nemají nějakou takovou tu LED, co mění ty barvy a tak? Počkej, když je to LED, tak to mění ty barvy. A oni nemají jako nějakou lepší, to mají jenom tyhle ty dvě. No tak to je pěkně na píču, tak já si koupím asi teplé, vole. To je lepší. Jako já určitě nechci mít doma nějakou, vole, nemocniční barvu, víš co, vole. Děcka, já mám tady tuhle tu lampičku, to jste určitě viděli všude po TikToku, like they're so gorgeous. Tady tuhle tu lampičku mění prostě barvy, chápeš? A já ji mám doma, akorát se mi rozbila tady tahle ta věc, protože to nějaká kočka zhodila. Takže musím znovu jakoby koupit celou tu lampu, protože jsem dá koupit jenom oba. Ježíš, to je na děleníčko. No. Pane bože, co si teď počneme? Ten TikTok prostě, chápeš? Ten TikTok to úplně jako rozjel. No je to prostě teďka. Lidi, tahle ta lampa je strašně cute. Oni jak začínají přidávat víc jakoby metalických věcí a retro, tak to prostě začíná vypadat úplně fantasticky. Lidi, zjistila jsem, že když koupíte tohleto, tak to pak můžete spojit s telefonem a můžete si tam takhle ty barvičky dokonce míchat. Takže jakoby... Takže lidi, teďka jsme na Praha Davidce. Tady můžete vidět silový outfit, teda hairstyle. Lidi, fun story, když jsem poprvé byla v Praze, tak jsme měli hotel na Davidcích a já jsem si šla tady do Starbucksu pro cream strawberry frappuccino a malinové srdce, mňam. Tak pojď do pola si to koupit. Tak jo, tak jdeme. Takže já jsem si koupila takhle ovesné latte a koupili jsme si takové malinové jahodové dortíky domů. A Štěpánek si v Starbucksu byl koupit čaj latte ovesné. Yes. Každopádně já jsem chtěla říct, že když jsem byla v Praze poprvé, tak přesně tady jsme bydleli někde prostě tady v Davidcích. A já jsem si tady šla, vole, pro Starbucks cream strawberry frappuccino a pro malinovou makronku. A pak jsem se fotila na Instagram, takže na to mám takové jakože příjemné, krásné vzpomínky. No, takže my jsme teďka dojeli před mojí psychiatrii a ještě mám 7 minut na to si udělat na hlavě něco jako... Já si myslím, že když 7 minut na to vymyslet si nové diagnózy. Well. A já víte, paní doktorko, já bych dneska se chtěla poprat na ten autismus. Protože já jsem... Mějte se to v komentářích, kde to můžu mít a já to chci. Já jsem právě si zorganizovala jakoby papučky podle barev na botníku a někdo mi řekl, že to je autismus a já jsem nad tím přemýšlela a já si myslím, že ho mám.
Co je ještě další porucha, kterou bych mohla mít? Turec bys mohla mít ještě. já paní doktorka nadávám často, víte? Nekontrolovatelně. Ty vypadáš jak sekretářka po BBL. Štěpán leží vyvalen, jo, na gauči jako prase. Jinak lidi, tady tenhle kouteček vůbec jakože není finished, jo, protože já si budu kupovat novej gauč, který bude vlastně zase hod až někam jako posem. A tenhle ten stoleček potom ještě s takovým stojanem na gramofonové desky přesunu tam a bude to jakoby takhle na boku, takže se to bude jakoby hodně předělávat. Zatím tady je prostě nějak odložené všecko, co mi prostě odpadlo od ruky, takže to neberte moc jako nějaký velký ten, jak se mu říká. Nevím, ale je. Lidi, prostě, já jsem právě udělala to, že jsem si otevřela prostě počítač a reálně jsem radši otevřela jakoby profil hosta, než ten svůj, protože by na mě vyskákalo tolik věcí, že já nemám vůbec prostě jako na to se s tím jako vypořádávat. A nejenom, že v tenhle moment, ale už nikdy. Jakože já tu plochu mám třeba 4 roky, já ten počítám třeba 4 roky, prostě tak strašně zamrdanou, že prostě, kámo, já už se na to nechci ani dívat prostě, protože jako, vole, too much. Tohle vypadá úplně jak úplně nový počítač. Je normálně možné, já začnu prostě používat nového uživatele, abych to měl jako prostě make pořádek. Sense, honestly. Protože dívej, vole. A budeš tam mít uložené hesla, tak? Ne. Jo, nevím, ale mě úplně přesně vyhovuje, že tenhle ten MacBook, iMac, jak ho mám nový, tak prostě jakoby, jasně teďka tady mám pootevíraných vole 150 věcí, ale jak ho mám ještě nový, tak jakoby se mi jakž takž daří prostě si v tom nějak jako dělat, prostě jako na těch všech věcech pracuju. Jakože fakt tyhle všechny věci jsem prostě potřebovala, nekecám. Já ti věřím. No ale těm lidem, protože já teďka vykládám jakože vole, mám to strašně vole tady uklizené a přitom hovno. Ale že nemám jako zamrdanou ještě tu plochu jakž takž, že tady mám teďka jenom na ploše věci, s kterými teďka momentálně pracuju, a jinak to mám prostě rozstřízené prostě ve složkách. Ale když se podíváš na vole, když se podíváš na prostě toto, kdy mimochodem je pas Kim Kardashian, který je tam úplně omylem, já jsem to omylem prostě nastavila na tapetu a pak jsem tam prostě nechala. Takže vždycky, když se otevřu před někým, tak všichni, to je Kim? Ale proč si myslíš, že bych měla vole takhle boky Kim? A tady vole, prostě magickou kouli v její vagínce, jako to už bych sem dala do kozičky, ne prostě. Jako. Ale actually to dobrá na té vagínce. No každopádně dívej, já to otevřu a dívej, co na mě všecko prostě, ale dívej, co na mě prostě všecko vyskočí, jo. Prostě jeden prohlížeč, Safari se otevře, Chrome se otevře, Photoshop se otevře, iMovie se otevře a prostě než já ten počítač reálně můžu použít, tak dívej se, kolik toho prostě musím vole pozavírat a jak dlouho mi to prostě trvá. A já vím, že to mám prostě zavírat a já vím, že se to může vypnout, ale já to prostě nemůžu udělat. A dneska jsem byla na psychiatrii a úplně mě vole takové, ano, this is what I'm talking about, za prvé. To je trošku crazy, no. Toto, když se to zkusím quitnout, tak nemůžu, protože já ani nevím, co v těch zvukách je, takže by se je musela všechny pustit. A takhle vypadá moje plocha. Tam se už nevlezou ty ikonky, takže to asi na sobě, chápeš to? To je trošku jako crazy, no. No každopádně, dneska mi moje psychiatrička řekla, bo jsem se jí tam trošku jako rozbrečela s tím, že mám prostě BPD a že to nechci mít. Tak ona mi prostě řekla, ať si jako uvědomím, že jsem si to nevybrala a že prostě se mi to stalo jako, že za to prostě nemůžu. A že jako, to prostě není moje vina, že logicky, kdybych jako mohla, tak ty věci nedělám, ale že prostě taková jsem a to je taky nastavený prostě můj mozek. A že prostě to bude trvat roky a roky a roky, než to jako zlepší. A mě to jako by úplně ještě přesně utvrdilo v tom, že jako, já mám důvod se prostě jako cítit jako, že sebelítost kvůli tomu, že já miluji, jak ty se, já jsem prostě jenom chtěla, aby jsi mi natočil, vole, jak tady ukazujíš ploku a máme tady proslov. A najednou tady mám deep moment, ale prostě it has to be said. Yes. Prostě jako víš co, jako to logicky, že chci mít uklizenou plochu a nehroutit se pokaždé, když otevřu počítač. Logicky, že v tom chci mít pořádek, ale já prostě nemůžu. Jakože now it's getting better, protože jako jsem na té léčbě dlouho, ale jako to nejsou věci, které dělám dobrovolně, chápeš? Myslíš si, že mám za sebou tady toto jako dobrovolně. Ale proto to za chvilku přijedou chlapi na vyhození, jenom já by dávám hodně balíčku a tady jsou prostě hromadí. Takže tak. Já jsem vám jenom chtěla říct, že mě můžete prosím
prosím odebírat na mém druhém kanále. Já jsem to už vysvětlovala jakoby v tom videu takovém životním updateu o mém mental health, ale asi to hodně lidí ještě nepochopilo. Mám druhý kanál, na který jsem dřív právě dávala takové jakoby videa z mojí webkamery, které tam jakoby furt budu dávat, jestli to budu tam. Ale teďka tam dávám takové jakoby videa, které nechci úplně dávat na hlavní kanál, protože prostě jakoby to, co chci obecně dělat na YouTube, se trošku jakoby bude prostě měnit a chci to mít takové trošku oddělené. Takže takové jakoby minor hauly a různé prostě unboxingy, takové jako random píčoviny prostě, můžete najít na tom kanále. A taky na tom kanále právě dávám videa já a Štěpán, kde třeba právě jsme teďka dělali jedno video o ADHD, kde jsme vlastně jakoby mluvili celkově o nějakých našich prostě stories a blablabla. A teďka právě tam bude ještě třeba video stavění Lega nás dvou a prostě chtěla bych, abyste mě šli sledovat i na ten druhý kanál, protože tam bude mnohem víc videí, akorát o tom skoro nikdo neví, takže please if you just could go subscribe, that would be amazing. My se jdeme dívat se Štěpánem poprvé na podcast s námi, který byl s námi. Haha. Velice se na to těším. Jo? Jo, mega. Jakože podle toho, co jsi mi říkala, co tam říkáte a nějakých snippets, který jsem viděl, tak I'm very excited. Yes. Podle mě slovenský divák, keď se na vás pozrie, tak podle mě mu prídete iba jako nějaký obyčajný mladý ľudia na internete, ale vy jste mali v jednom bode 30 000 € mesačně z Hero Hero. Jo, boleri, my jsme jako lovati, no. A to je teda dohra, lebo byla stiahnutá žaloba na teba. No, byla. Od pána repera Sergeja. Mm. A pozorská je, že proč to teda stiahol? K tomuto príbehu, že ty si dobre bola ochotná ísť s dvoma mužmi, že jo, protože poslouchej, to bylo... Naposledy, když jsi byl u nás, jsi hovoril, že jsi za jeden rok stihl jakože 7 mužů, no, nějak tak. A ona asi ne 17. Určitě jsi měla nějaký rok, kdy jsi stihla 17. Jo, to určitě jo. Štěpán teďka dal do rámu ty plakáty. I love them so much, lidi, já se nemůžu dočkat, až to spustím, tu firmu, a prostě tohle to si budete moct koupit, jakože when I tell you, že nothing fulfills me more, než když prostě jakoby fakt, jakoby na něčem pracuji, jakože of course, že já jsem to jakoby nekreslila, chápeš, ale jakoby jenom ten fakt, že já jsem našla nějakou holčinu, která je takhle strašně talentovaná a udělá něco takhle strašně hezkého, prostě já jsem jakoby těm všem designérům, co to designovali, řekla prostě přesně moji představu a ať to udělají tak, aby to bylo, jak kdybych si to já dávala do pokoje, protože prostě celá moje věc je, že vám nebudu prodávat něco, co bych sama nechtěla, chápeš? Takže všechny ty plakáty byly navrhlé jakoby pro mě a jakoby jasně, nebudu si dávat sem všem vole všech 50 plakátů, které mám v té kolekci a dám si jenom ty nejvíc fave a hlavně na další ještě čekáme, ještě všechno je hotové, ale tyhle ty jsou od slečny, která se jmenuje Alice Hrdličková a bude mít u nás, asi kolik, nevím, třeba 20 plakátů. A tohle to jsou moje 3 fave od ní. A prostě jsou tak strašně úžasné. And when I tell you, že já jsem tak strašně ráda, že za prvé mi to může vůbec viset doma, protože to je tak hrozně krásné. A za druhé, že to je jakoby moje, že to jakoby já vlastním, že já to budu prodávat. A díky jakoby mně to můžete mít doma, takovou nádheru, chápeš? Like you should be grateful, chápeš? Ne, honestly, I just love them, jakože fakt je to úplně nádherné. Jinak já jsem si dneska ještě nestihla teda usat postel, protože jsem hnedka z ní vypadla a jela hnedka pryč. Já bych nechala skákat, takže to je jedno. Jo, to je úplně jedno, no. Každopádně, tady mám takhle moje 3 ikony. Jennifer Coolidge v... jak se jmenovalo? A zase jedna princezna? Modern Cinderella. Jo, moderní Popelka? Nebo tak nějak. Trisha Paytas, to je trošku nakřivo, to nevadí, protože to prostě jedním pohybem ruky uděláš. A Sharpay Evans High School Musical. A of course Regina George. A pak mám právě v pracovně plagátek, je to tento. I love getting my pussy eaten, cause I love getting my pussy eaten. A ten půjde přímo nad postel. A všichni chlapi ví. Ano, i moje mamka, která zase zítra dojede. A moje mamka, Denny, co to znamená pusy? A few moments later. Lidi, tak to jsme to dodělali, tady jsou takhle tyto dva. Tam jsem já. Tady jsou takhle tyhle ty kočičky, being abducted. Tady je Regina George, Sharpay, Trisha, Jennifer Coolidge a tady dám ty nové lampičky, co jsme koupili a tady bude takový stoleček, který teďka momentálně DIYuju. A lidi, ještě mi tady prosím pěkně, vole. Došlo prostě vyprané prádlo z čistírny. Takže ještě to musím pořídit rozstřizovat. Potom ještě mám nějaké věci v myčce, které musím udělat. Jinak toto je ten stoleček, který si takto vytvářím.
vlastně tohleto ještě půjde na ty strany, co nejsou olepené a navrch, a potom to budeme vyplňovat tmelem a spojovat k sobě a bude takový stoleček, takže jako I'm prostě in my DIY era. Ta sprcha začala prostě zase nějak bláznit, vole, a zase teče prostě nějaká špinavá voda, já na to nemám, já už nevím, co mám dělat, já už... Každopádně lidi, já jsem spocená jak myš, protože tady lítám od jedné věci k druhé, ještě jsem teďka naší střihačce podcastu nahrávala rychle podcast, bylo s tím asi 450 komplikací, takže jsem se u toho asi 50krát zhroutila, teď jsem tady všecko vybalovala, lítala, prostě úplně jsem upocená, nechutná a mám jít k Tadeášovi, protože dneska prostě točíme ještě společné videa a měla jsem tam být prostě v 6. Je 7:45, jo? Trošku pult Tadeáš kart. Nebudu se vůbec malovat, úplně na to reálně m***am prostě. Reálně si jenom umiju vlasy, ať jsem čistouška a vojevoučka. A konec. Normálně tam půjdu vole s natáčkama v hlavě. I don't care. Nazdar lidi, teď tady máme takový moment ticha, tak jsem vám jenom chtěla říct, že my zase jsme vzali Instagram, takže momentálně funguju jenom na Sugar Tetičce, takže mi tam běžte dát follow. Ty vypadáš. When I tell you, že... Prostě... When I tell you, že já prostě nestíhám. Dej, nebyla ti trochu zima venku. Hej, to je poslední, na co jsem myslela třeba jako já. My jsme právě dotočili vlog. Ano, my jsme právě dotočili vlog. Teda hovno vlog, video. Kdo zná Tadeáše líp? Člověk, kterého už jsme dlouho neviděli, Krištof. Ahoj, jak se máte, ahoj. Náš bývalý kameraman, kterého Tadeáš pak znovu najal. Takže pokus číslo 2. O sundání. Dívejte, koho tady máme, normálně líčky a slatíčka. Myslíš? Jo, jako... Toto, jak to bylo? Ale teď to jiskří mezi váma, hoši. Náhodou, jak by vám to slušelo, chlapi? Tadeášov hookup. No zavolám. Kdo? Jaký Tadeášov hookup? Tadeášky byl u mě na podcaste. Tak... Máš ještě jednu? Jsem... Počkej, nejednu. Ježiši, on je strašně hodný kluk, on nekouří, on nekouří, ne. Že Tadeášky byl na podcaste. Tak ja som mu zobral Airbnbčko, ne? A ja byl taký, že dobré, že ja, či, tak, že čo budeme robiť? On že no, že nič dneska, že ja tam mám hookup, že ja mám program. Takže to dáš došiel, vykuroval sa a potom došiel na náš podcast a potom vymazali Instagram. Áno, ale pak sme byli rozpovedať naši večer. Áno. A ten předtím ne. Áno. To by to slušek, máš ty vlastne také trošku rozcukané. Dneska vyzeráš oveľa maskulinnejšie. Vyzeráš veľa tak... Ale on sa nesnaží vypadať maskulinne. Ale, ale vypadá dneska jak chlapák. Ukáž. Mám, hej, mám tady 20 tisíc, že? To je... Čakáte? Nie, to je public agent. Počkej, prejdi sa tak, takto sa prejdi, že? Kdo? Iba ty sa prejdi takto. Slečno, slečno. Áno. O, dneska, o, vypadáte skvěle ako. Tady mám... Tadeáš, daj mi nejaké love. Tady mám takovýhle zbrusunový iPhone. Jako, co kdybys ten mi ho pokoužila za takovýhle iPhone, jako. Já jsem myslela, že řekne, že bych ti pokoužila ten iPhone a já. Ne, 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 to vůbec. A vidno, že jsi z Česka, že nechápeš, jako nic. Tak to nefunguje. No, tak asi tak. Musíš zapracovat na svých. Ano, a teraz to dáš mimo kontextu a budeš len, že... Ano, hráli jsme Mario Kart, řekni, kdo vyhrál. Já. Ne, já a někdo se tak strašně naslal, že tady zahodil ovladač na zem. Prosím pěkně, já jsem teďka Oskarovi řekla, že jsme o nich udělali doslova celou epizodu podcastu a ono to neměl nejmenší tušení. Takže mu to teďka jdeme tady odprezentovat. Já nefajčím, dobré? Přestaň. Já tě netučím, že fajčíš, já jsem chtěla... Navádzáš ma na zlé věci. Já jsem chtěla... Toto se objavilo v moje ruke, drahý fanšikově. Co fajčíš, můžem taky? Ne, tebe, ale... Jak se ti líbá naše epizoda podcastu? No akože, som nespokojný pre jeden dôvod, lebo ako vždy, aj ty, aj Tadeáš, absolútne prekrúcate, vy ste z tej gitary boli absolútne hotoví. Mega sa vám to páčilo. Však sme byli, však tu zamřekla. A tu sa tvárite, že, oma, zavrete oči, ja som sa pritom smiel.
Ale tak, protože pak už to bylo jako ty, co se děje, víš to. Bratranček, ty, no mě tebe mokval kár, já jsem... Počul jsem tu bláskavicu, čo si mal nad vajcami, ty kokot. Tvá, jak si byl hotový zo Svetozára a potom tu se mu smeješ na videu, že jaký to... Ale píče, jsem takhle obříně prostě takhle já díluju. A tak nám výprava, že máme být ticho, ty kokot. Takhle, ale tak to píče, že... A začne hulakať, jak prýjebe. Takhle já díluju se s těmi situacemi, když nevíš, co se děje, a seš bez tak prostě děláš...